Ahoj muži, po případě ženy, kteří to ukážou svým mužům. Tímhle videem bych vás chtěl pozvat do mužského kruhu, který se koná každé úterý od 8 hodin online formou. A v tomhle videu chci říct něco málo o tom, vlastně, jak kruh probíhá, jaký je vlastně naladění nebo nastavení toho kruhu a proč vlastně jsem ho založil nebo vytvořil. A tak vlastně za poslední 2 roky jsem dostal několikrát impuls, že bych rád šel do mužského kruhu mezi muže a sdílel vlastně s nimi a inspiroval se tou jejich cestou a vlastně sdílel i tu svoji cestu. Ty svoje zkušenosti a ty uvědomění a vlastně ten směr ve svém životě. Já jsem viděl hodně pozvánek, videí, různý jako víkendový akce nebo i týdenní mužských kruhů nebo i opakovaný online, ale nic mě jako nezarezonovalo, nic se mnou neladilo natolik, abych do toho šel, nepouštělo mě to tam. A teď asi měsíc nebo 2 zpátky jsem dostal impuls z toho svého nitra, že mám udělat ten mužský kruh. Prostě udělej mužský kruh a pozvi tam přátelé, kamarády, muže, kteří by o tom mohli mít zájem. To jsem udělal a už proběhly 3 setkání online formou a mám z toho velkou radost, protože už jenom to, co se děje, vlastně je skvělý a můžeme vzájemně se sdílet to, co potřebujeme z toho svého nitra, kdy jsou věci, které jsou často hodně citlivý a nevíme, s kým to můžeme sdílet. Třeba nemáme kamarády, kteří jsou tak otevření, nebo nemáme prostor, vlastně, kde bychom to mohli sdílet. A myslím si, že právě taková skupina je skvělá v tom, že se můžeme vzájemně inspirovat a nechat každýho vyjádřit to, co třeba ho tíží, nebo to, co potřebuje říct. A je to skvělý v tom, že vlastně se nám uleví a zase můžeme jít o něco lehčeji tím životem. A tím, jak uvolňujeme ty emoce a ty zátěže, tak vlastně tak jsme víc u sebe v tom svém nitru. Takže tohle je ten hlavní důvod toho, proč jsem vlastně chtěl udělat mužský kruh. A zároveň je to o té inspiraci a učit se naslouchat v rámci skupiny ostatním a zároveň je respektovat. Takže tohle je takový to základní nastavení. Pak jsou tam některé jednoduché pravidla, které si může každý přečíst v pozvánce, kterou nasdílím tady pod to video na našich stránkách jednodušežít.cz. A to další směřování toho mužského kruhu by chtěl, aby se rozšířilo z té online formy do osobního setkání, setkávání v přírodě, jak denní u ohně, kdy vlastně si to spojíme i s hudbou, se zpěvem, kdo bude chtít samozřejmě, s tabákem v případě, jak s výluhem, tak s možností ho kouřit. Je to všechno o dobrovolnosti a o tom, kdo do toho chce jít. A potom mám v plánu v příštích měsících udělat putování, který by bylo víkendový. A to mám nějaký místa, které mě hodně přitahují už delší dobu, kde bych chtěl udělat putování a vlastně se spojit sám se sebou skrz i s tou krajinou v té tichosti a vlastně být sám se sebou, ale v té skupině má obrovskou sílu. Udělat určitě sdílení u ohně a nechat prostě vyvstat to, co má přijít. To je, myslím, to nejdůležitější. Vlastně opustit všechny ty koncepty a nechat stranou
tu hlavu a prostě jenom být, užít si to a vlastně jít víc do hloubky k sobě. A zároveň to znamená i do hlubších vztahů s těmi druhými. No, tak tohle mám pocit, že už jsem tak nějak naplnil, co jsem chtěl říct. A pokud to někoho zavolá, určitě mi dejte vědět. Buď můžete napsat na Instagram do zprávy, nebo na mail info@jednoduchesezít.cz a po případě mi poslat SMS-ku na můj mobil. Tak jo, budu se těšit na nový účastníky nebo členy našeho kruhu a mějte se všichni krásně a přeju, ať máme hodně síly a odvahy jít v lehkosti tím naším životem. Ahoj.